Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Pavla Jiráka. Dobrý den, pane svědku. V jakém stavu jste účastníkům jednání? Já jsem tady nevlastní syn pana odpůrce a tohle individuum je můj bratr Michal. No, je to pan navrhovatel pro vás. Ano? Ano. Trochu mě překvapuje, že stojíte na straně pana odpůrce. Proč? No, já jsem si myslel, že silnější pouto bude mezi vlastními bratry. I vlastní bratr může být který se nezaslouží úctu. Takže já vás varuji. A jsem ho vám. Ano, uvědomte si, kde jste. Ano, nejsme venku. Tak. Řekl to správně, teď je to pravda. Co jsi ty? Prosím. No, že je to pravda prostě. Co je pravda? No, že je to flákač a... A? Taky si myslím. A... Já to vážně neřekl. Já se omlouvám, co jsem... No, pravda. Co řekl byla pravda jako? Pane svědku, vy naznačujete, že byl pan odpůrce v právu, když zaútočil na pana navrhovatele, ano? Tak já bych to předně nebral jako útok nějaký, prostě můj bratr si asi pár výchovných facek zasloužil. Když on mámě říká, že kráva se neumí natočit ani pivo. Dobře, ale zkusil byste vy z vašeho pohledu zhodnotit celou tuhletu záležitost? No, já si prostě myslím, že můj bratr si zasloužil prostě výchovnou facku jako. Víš, že a hlavně on tam ještě obtěžoval holky a dělal tam bordel v baru, vy. Ty to nakonec víš, co se tam dělo. A táčelo z toho. Já se to dělal vlastně celý život, ne, tak asi. Pane navrhovateli, uklidněte se. Vy jste byl předvolán stranou pana odpůrce, paní právní zástupkyně. Odpůrce vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím. Děkuji, pane předsedo. Já to zase se pokusím trošičku přejít do takové smířlivější roviny, protože přece jenom jste jedna rodina, i když už vlastně nežijete spolu. Takže můžete nám, pane svědku, říct, jaký máte, nebo respektive soudu, jaký máte vztah s panem odpůrcem? David je můj nevlastní táta. Vlastně se k nám přestěhoval. No prostě náš otec odešel nějakou chvíli potom, těsně předtím, než se narodil tady Michal. Michal byl odjakživa vychcán, který prostě se držel mámy, upnul se na ní. Ona to prostě spolíhal, choval se podle toho celý život. A dneska vidíte, dneska je z něho... Žádlivá scéna, ty. Dneska je z něho gambler, hářdějte, prostě nemá práci, prostě si všude půjčuje, má všude dluhy prostě. A jako proti Davidovi furt něco má. Protože mám mě to samý, tak jestli mu jako David dělal pár výchovných, tak prostě jedině dobře, jako já, kdybych byl jeho táta, tak mu dám taky pár. Já jsem se vás právě na to chtěla zeptat, na vlastně vaše vyjádření k jedné věci, že my tu máme dvě zcela protichůdná tvrzení. Jedno je tvrzení pana navrhovatele, že ho váš otčím vlastně zmlátil, společný otčím zmlátil tak strašně, že prostě on požaduje náhradu škody ve výši 690 tisíc. A druhé tvrzení je vlastně pana odpůrce v tomto řízení, vašeho otčíma, že mu dal jenom jednu ránu pěstí. Tak můžete se nám k tomu vyjádřit? Podle toho, co jsem slyšel, tak mé přítelkyně měly se rád střídní a šli na poslední panák do baru, kde tady David je jakoby šéf. A Michal tam byl prostě na sračky, dělal tam konflikty, aha, choval se prostě, jak má ve zvyku a prostě nadával na mámu. A to jste slyšel od těch dívek, které byly? Přítelkyně, že prostě nadával na mámu, že je to kráva, se nemůže natočit pivo a že se prostě divil, že mu David, že moje přítelkyně se divila. Jsem to říkal, že jsem prostě obtěžoval. Ještě dalších jako pár, jakože, ale rozhodně ho nezmlátil, dal mu prostě jenom jednu. Protože jak to víš? Protože David by já prostě nevolil se, nebo zvolenej nadávat. Prosím vás, nezasahujte nám. Jako fasku, jo, ale nářez určitě jako ne. Jo. Pak jsem se vás chtěla zeptat, děkuji, ještě na jednu věc, a sice na vlastně a možná rozpoložení vaší matky, jestli je v baru spokojená, jestli o tom něco víte ve své práci a jaký je její zdravotní stav, jestli vám je o tom něco známo. Máma je asi zdravá, rozhodně se na nic nestěžovala. V baru je ráda, protože ráda je v kontaktu s lidmi, takže jako já si nemyslím, že by trpěla nějakou nemocí nebo tohleto jako. A jak si teda myslíte, že mohlo potom dojít k tomu konfliktu v baru? Je zdravá, je spokojená, pracovala,
k čemu tam došlo? A k čemu tam došlo? Já jako můj bratr dluží peníze všude možně. Já bych se vůbec nedivil, kdyby se prostě na něj jenom někdo počkal a prostě si to tam s ním vysvětlil jako trochu. Přesně to si myslím já, protože já jsem mu nic neudělal. Ale teď jsme zřejmě jenom ve fázi vašich domněnek, nebo mohli byste to nějak... Já jsem taky, já jsem ticho, a ty jsi plákáš, tak co jako... Lid. Já jsem řidič autobusu, takže jako zaslechnu to. Aha, a v této souvislosti zaslechl jste něco zajímavého? No, já nevím úplně 100%, jestli je to s případem, ale prostě nedávno jsem ten den, co měl do tomhle konfliktu. Jsem měl službu a já jsem poslední trasu autobusem a seděl tam takový hodně podezřelý divný chlápek. A do telefonátu ještě telefonoval asi nějakému druhému a říká, takže Michael je jako u svého fotrambaru. Tak to už nic nedělá, já se tam na něj doběhnu, já mu dám tu šmejdovi. A Michael je jako kdo? Jo, Michael říkají právě, že mimo bratrovi. A ještě se vrátím zpátky, vy jste jel tím autobusem někde poblíž toho baru? No právě, že ten divný chlápek, co tam jako mluvil nejspíš o mým bratrovi, si teda myslím, jako, tak vystoupil právě, že u zastávky u toho baru a hned tam prostě běžel. A pak vidíte, můj bratr jako dostal před držku, já si myslím, že teda nemám vysokou školu, ale myslím si, jako, že to s tím mělo něco společného. Jako v České republice 11. To je možný. A náhodou, pane svědku, jméno, příjmení toho, kde bydlí, nějakou identifikaci, ani, jako říkám, nemůžu to říct na 100%, ale došlo k baru ke konfliktu okolo Michaela. Michaelovi říkají akorát mému bratrovi, žádný jiný Michal tam nebyl. Ano. Ten den, kdy došlo k tomu konfliktu. Ten den přesně, kdy došlo k tomu konfliktu. Já jsem prostě... tam od někoho přes držku a já jsem ani tady do mě. Pane předsedo, já myslím, už že ne? Nám to stačí. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně a navrhovatele, máte vy nějaké otázky na svědka, prosím? Ano, děkuji. Pane svědku, mě by zajímalo, proč jste nezavolal policii, když jste měl podezření, že se někdo chystá napadnout vašeho bratra? Popravdě, tu chvíli jsem samozřejmě neměl úplně vyloženě podezření, že někdo sice dokáže podat mého bratra. To mi došlo až po čase, když jsem ho viděl. Já myslím, že před chvílí jste nám tady řekl, že to podezření jste opravdu měl. Podezření jsem měl, ale kdybych měl volat policii kvůli každému podezřelému hovoru, tak vlastně nedělám nic jiného než to. A já musím říct, že tam si dal pozor na cestující, ne? Co jsi šlo za bráku? Jak Mario, ty jsi říkal, všude vykládáš, jak jsi zdal život do pořádku, jak už nehraješ, nepiješ, a najednou dostaneš prostě od někoho nakladeš. Magurně ale zabil. Chápeš to? A to jsi říkal si, že tě zmlátil David a najednou tě vytáčí nějaký chlápek. A je to venku, teď se s tomu přiznal vlastně, jo. Takže ty to víš, kdo to udělal. Je to tak? Už to nehodlám bavit vůbec. A je to tady, jo. To snad není pravda. Pokračujte, prosím, ta slovíčka jsem přeslechl. Prozatím. Pokračujte. A mě je v podstatě šumák, jako na koho to chceš hodit, ale nepřijde ti trapný, že člověk, který se o tebe staral se o naši mámu, doveze nás poprvé k moři, tak na něho prostě chceš hodit tady tu svinárnu. Protože jsem si prostě byla tma a prostě jsem si byl jistý, že to byl David prostě. Ale tak vidíš, že jsem dostal tu první ránu, tak prostě jsem myslel, že to byl David. Aha, myslel. Takže myslel, nemyslel, paní právní zástupkyně, máte ještě nějaké otázky na pana svědka? Ne, děkuji, nemám žádné další otázky na pana svědka. Váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Nemáme.